Dobré ráno, doufám, že jste vyspaný, teda vidím rohlíky na tvářích, takže je to možná, protože nevíte, co nás dneska čeká, ale budiš. Teď vám dáme další úkol, kterým nás vystřelí na to místo, kde budeme trávit dneska nějaký čas, pak se ještě budeme přemysťovat různě. A to místo, to mezi místo, kam se teď podíváme, já se na to sám teda těším, tak to vám teď dá indicie Erika a zase budeme luštit tady a řekneme si, jestli jdeme správně, abychom se nikde moc nemotali. A zbytečně jsme nepoznávali krásu České republiky, jo. Ne, že bych bylo málo, je potřeba je poznat, ale bychom to museli poznat dneska dopoledne, to úplně ne, jo. A některé i dvakrát. Takže pojďme, Eriko, máš slovo, ano. Tak pojďme říct první indici. Jo, tak ode mě první zpráva je, mám jednu dobrou, jednu špatnou. První informace, místo, kam jedeme, je Roztomilé. A druhá zpráva, že vás čeká hádanka, jak se tam dostat. A uděláme to stejně, jak to bylo včera. Dostanete jednu hádanku tady, dáme na ní limit 5 minut a kdo ji vyluští první v tom limitu, tak vlastně vítězem téhle hádankové části. A když do 5 minut se to nepodaří, tak vás pokus strčíme nějakou další nápovědou. A pořád uděláme nejrychleji, že si to ofoťte, to bude úplně nejrychlejší. Šup. Centvor malý, výjmenované slovo, druh nelétavý, u sídliště v Boleslavi své chráněné kolonie stavím. Na Radouči. Tak, máme! Halu. Holky, co byl teda fofr? Na Radouči malý Boleslavi, co jsem? Super. Přírodní rezervace Radouč, ano, sislí. My to máme! A červené se tentokrát taky nenechali zahanbit. Přírodní rezervace Radouč. Super, jo, holky. Tak kdo vyhrál? Vyhrál druhý tým, ale holky dobrý, zleby tu jsou. Víte, když končíme, tak vám to začíná jít. A to je dobře. Tak naskáčeme do aut a pojedete všichni za mnou. Dobře. Sedáme do aut a vyrážíme směr první destinace. Hádejte, co jsme si to pro lovice asi připravili tentokrát. Dobrý, máme. Tak. Fotku se si sám po té značky. Aha. Koukejte. A tady, dívej tam. Pojďte blíž. Tady jsou všude. Vidíte je? Ty jsou krásný. Jako obvykle to na holky nechceme vybalit hned. A tak jsme jim připravili roztomilou zastávku. No a nehybej se, už ho tam máš. Ještě chvilku vydrž, nehybej se. No, nejsou to pešáci. Sisel obecný je kriticky ohrožený druh. A na našem území jich žije už pouhých pár tisíc. Takže vidět je v přirozeném prostředí. Takhle zblízka je vážně boží. Krásný, super, boží. Super hezky a vůbec se nebojí. A holky, ty nám mezi sisly úplně rozkvetly. Ale popojedem. Holky, už víte, kam míříme tentokrát. Máte dobrý. Super, jo, takže tam jedeme. Nejprve se rozehřeme v muzeu s leteckou tématikou. A holky zatím vůbec netuší, že je to můstek k odpoledním aktivitám. Na do muzea Metoděje Vlacha. Kdo to je Metoděj Vlach, nebo kdo to byl Metoděj Vlach, nám tady řekne šéf, pan Andy. Děkuji, dobrý den, pane. Dobrý den. Ty nás tady přivítá a řekne vám, co v tom tady všechno se nachází, proč se letadlo udrží ve vzduchu a jak to udělat, aby tam vydrželo dlouho. A nespadlo. Letadlo má profil na křídle. A když se dostane do určité rychlosti, tak ten profil vytváří takzvaný vztlak. To znamená, ten vzduch začíná to křídlo tlačit a čím je větší rychlost, tím na něj víc tlačí. Katka kouká trochu nedůvěřivě. Hm, tak
to bude dneska ještě sranda. A Ksenie to šla pro jistotu pořádně prozkoumat. Tak lidi máme no ty nejstarší piloti a oni si tady jako ty nejzkušenější. A my říkáme, ne, to jsou ty, na kterých už nezáleží. Jak se vám líbila výstava letadel? Mně se to moc líbilo, bylo to zajímavé a jsem ráda, že jsem mohla i šáhnout na některé věci. Super, to byl zážitek a je vůbec jako úžasný, že takové staré letadla ještě lítají a fakt jsou šikovní, jak je rekonstruují. Snad jste si nemysleli, že se bude koukat a poslouchat. Šup do leteckého trenažeru. Ksenie evidentně potkala pár turbulencí, tak snad to ustojí. Teď je to jenom jako. A tak se holky smějí. No jo, zatím netuší, že odpoledne je to čeká na ostro. Jestli máte rádi letadla, určitě byste si měli udělat výlet. Prý to s námi holky nemají lehké. No, tak co vyzkoušet stav bez tíže? Vystará. Nemotá se vám hlava? Silvi možná ne, trochu, jo? Slezu. Jaký to je pocit? Řekni, že super. Je to super. Ještě, jo. Detaily. Tak je to úplně třeba mluví. Tak to bylo super. Ty bude, tak to bylo pecka. No, a jdeme nouzově přistávat. Zatím to byla dost brnkačka. Jdeme raději na vzduch. Tady už se možná začíná tušit, že to pro dnešek nebude všechno. Přichází první velký test odvahy. Anička ale vůbec nevypadá, že by jí úkol zaskočil. A jde do toho po hlavě. Tak dáme pásy. Hrozně se těším, to si nedokážete ani představit, jak kdybych byla jak malý dítě, jak znova v dětství, prostě úplně fakt jako taková ta čistá radost, úplně. Tak hodně štěstí tam ve vzduchu. Možná se to nezdá, ale je to fakt výška. Sedíte ve větroni, nemáte motor a jen se vezete po proudech vzduchu. Hustý, ne? Tak je řídím já. Poznala, že se to takhle skvěle užíváme a je spousta srandy.
měla jsem slzičky na krajíčku, ale říkám si, že mám hezký make-up, nemůžu brečet. Holky pochopí. Musím to vydržet. A teď Niko. Ale tak, když to dám pod sebe, tak to je jako jízda z kopce. Začínáme klesat a zvyšuje se rychlost. Teď přitáhnu, tak samozřejmě zase naopak, že jo? Teď se to trošku zhoupne. Celkem adroš, co? Když už víš, jak to funguje, tak když nepoločíš do toho deště své vlevo, tak si to říct sama. A nemusím? No nemusím. Ale můžeš si to zkusit. Dolu ne. No, já se bojím trošku. To není ten simulátor. No, já tady mám tu páku taky, takže kdyby něco, tak na to můžu šáhnout, jo? Oj. Tak řídíš nebo ne? No já nevím. Zkusím trošku. A já mám teď tu ruce mimo, jo? Jo. Takže teď to letí úplně samo. Já mám zatáče. Tak můžem zkusit doprava. A stačí malinko? Jenom malinko. A dobrý, takže na prostředek, ono to bude točit. Když to budeme chtít vybrat, tak to dáme zase proti. To znamená doleva. Je to citlivý, reaguje to rychle. Tak si zkusíme tu vejvrtku. A jo, klidně můžem. Držet ten telefon pevněji. Držím. Jo. Aha, držím telefon. Tak, budeme ztrácet rychlost. Mm-hmm. Teď si tam takhle šlápnu nohu a takhle to dotáhnu. A jsme ve vejvrtce. Ty chudu! No, na to, že Silva nechtěla výzvy ve výškách. A volný pak. Tak to padá, tak to padá, tak to padá. Už to sletí. Bylo to úplně nejúžasnější. Tím volným pádem to je prostě masakr. Sluchatka, tak to chauška. Podle mě to chce změnu. Co posadit Štěpánku do ultralightu? Úplně pol centimetra. Tak, perfektně. 20 minut. Co? A jdeme nahoru. Musím uznat, že holky zatím bojují statečně. Ono totiž sednout do pidi letadla jen ve dvou a vidět takhle kolem sebe není to samé jako odletět obřím Boeingem do Řecka. Klobouk dolů, zvládáte to skvěle. Pro Xeny to musí být obzvlášť intenzivní pocit. Představte si, že téměř nic nevidíte. O to intenzivnější pohyby letadla jsou. Ksenie, díky za důvěru. No a přistáváme. Počkat, ale nevynechali jsme někoho? Tenko, jak ti to bylo? Mně se to líbilo.
Škoda, že jsem neviděla ten hezký výhled. To mě trošku mrzí. A jaký jsi měla pocity? Jak cítila jsi? Cítila jsem ty zatáčky, to bylo hezký. A zkoušela jsem trošku pohybovat tím řízením. Fakt, takže jo. Společně jsme to jako zatáčili doleva, doprava a tak. To jo, tak jsem musel být skvělý pocit. Jo, to bylo hezký. Takže holky, jsme na letišti Mladé Boleslavy a jsme v takové speciální sekci, kde jste na té ceduli asi viděli něco, jak to tam bylo napsáno? Tandemové seskoky. Vyberu dvě holky z vás, které si teď skočí tandemu. Kristýna Machová a Katka Jeníková. Počkej, fakt? No jasně. Juhu! Ano. Máš za to, že jsi mi napověděla, co mám říct do kamery. Jak se těšíš? Moc. Moc se těším. Nebojíš se? Ne. Jako tohle se odehrává, jako strašně moc myšlenek a všeho. Papa! No to tady jsem už teď asi. Já budu se snažit. Bacha na to, co si přejete. Právě Kristýna s Katkou se s námi podělili o to, že by chtěli zažít seskok z letadla. OK, holky, žádný problém. Vypadá to, že jo. Co tam budeme dělat? Jaký otočky. Budeme si to co? Užívat. My si to budeme užívat. Tak jo, čau. Tak co, jdem na to. Dovede. Tak, pravou, jo, drž levou, nahoře klidně, nahoru. Užili? Jo! Tak díky parťáku, skvělá si byla. Děkuju. To bylo boží. Tak se Týnka, jaký to bylo? Výborný, skvělý! A teď ještě jednou! A ještě jednou! Tak co? Řekni, jaký to bylo. Gratuluju. Děkuju. Bylo úžasný, jakože kam se hrabe letadlo, loď a cokoliv. Tohle je prostě nej. Tohle je povolání snů. To teda, to můžu potvrdit, protože už to nějakou dobu dělám.
Tak tohle se, myslím, povedlo. Holkám ten adrenalin dneska proudil v žilách o 106. A dnešní program máme za sebou. Co pak nás asi čeká zítra?